Posloucháte Radiožurnál v 9 hodin a 7 minut. Dana Steinová, dáma, které můžete bez uzardění, aniž byste si koledovali o maler, říct, že hodně pamatuje. Je hostem Radiožurnálu. Dobrý den, paní inženýrko. Dobré ráno. Jste zakladatelkou a předsedkyní České společnosti pro trénování paměti a mozkový jogging. Zakládala jste v tehdejším Československu i univerzitu středního věku. A zakládala jste taky centra celoživotního vzdělávání. Máte před sebou nějaké noviny v angličtině? To jsou podklady pro náš rozhovor? No ne, to je něco, co jsem si četla v Metru a je to úplně nejčerstvější vydání novin, které se jmenují, nebo magazínu Brain in the News. To vydává Dana Alliance for the Brain a já ty noviny dostávám právě proto, že Česká společnost pro trénování paměti a mozkový jogging je stálým partnerem této organizace ve světové akci, která se jmenuje Brain Awareness Week a každý rok v březnu pořádáme obrovskou akci, která se jmenuje Národní týden trénování paměti a děláme zdarma přes 300 přednášek pro veřejnost a i pro nějaké zvané hosty. Takže předpokládám, že téměř dnes a denně sledujete, co je nového v oblasti mozku a paměti, jaké zajímavé vědecké výzkumy se udělaly. Určitě. Někdy je to až takové, mám až smíšené pocity, protože zrovna v tom nedávném čísle jsem se dočetla, že je to úžasné, že můžete zvýšit potenciál vašeho mozku tím, když začnete používat paměťové techniky. Ale to už věděli antičtí Řekové. Takže novinka, ale nic nového. Když se, paní inženýrko, člověk dočte například, že vědcům z univerzity v Los Angeles se poprvé podařilo přenést paměť z jednoho živočicha do druhého, zatím to prý byli pouze mořští šneci. To je zpráva z léta. K čemu je dobré přenášet paměť z jednoho živočicha do druhého? Na to se budete muset zeptat nějakého vědce, neurologa, který já vůbec nemám tušení, jakým způsobem by se to mohlo provést. A hlavně vůbec, ty důsledky právě. Představte si, že byste si pamatoval něco, co jste vůbec neprožil. Přesně tak. Další objev byl z letošního roku. Vědci prý odhalili přímou linku mezi středem a centrem paměti části mozku zvaného hypokampus. No, tak ten hypokampus je velice důležitý pro zpracování informací nových a také je, když dojde ke zranění mozku, tak potom to může mít velice závažné důsledky. Já jsem ty noviny, co jsem si přinesla, můžu taky o něčem říct? No, samozřejmě. No, 13. srpna v San Diego, na předměstí San Diego, otevřeli první Memory Town ve Spojených státech. A je to vlastně takové daycare center, kam můžete přivést člověka v takovém ranějším stádiu Alzheimerovy demence. A oni tam simulují vlastně, že jsou někdy v 50. 60. letech. Je to proto, že lidé s demencí se cítí bezpečně vlastně v době mládí, v době, kdy ještě netrpěli žádnou chorobou. Vracejí se ve vzpomínkách často do dětství a i celý ten systém takové té validace, jak s těmito lidmi vlastně jednat, je postaven na tom, že my se vnořujeme do jejich vlastního světa. Tak tadyhle tom první Memory Town, tam je třeba berou do kina na filmy z 50. let, nebo chodí do pet shopu, tam mají kanisterapii, a nebo chodí do obchodu, kde jsou zásadně potraviny a všechno vlastně balené v těch dobových kontejnerech, obalech, ano. Takže to je velká novinka, zaplatíte za to pouhých $95 denně a můžete tam svého seniora, kterému chcete něco dopřát, odvést. A plánují, že takováhle centra vytvoří po celých Spojených státech. Já, víte, my na to jdeme trošku jinak. My se zaměříme hodně na zdravou populaci a ti naši trenéři paměti v kurzu pro certifikované trenéry paměti, tak ti vlastně musí být vybaveni pro všechny cílové skupiny. To znamená, že my se hodně zaměřujeme na práci s krátkodobou pamětí, ve které zpracováváme nové informace, ale potom i na práci s dlouhodobou pamětí, protože tam zase
my musíme vlastně aktivovat to, co ještě je k dispozici u demencí a zejména u těch pokročilých demencí, že jo, tam vlastně pořád toho máme méně a méně k dispozici. Paní inženýrko, co se děje vlastně v tom mozku, když si nemůžu takzvaně vzpomenout? No, tak to zrovna dnes se mě na tady to zeptali ve studiu 6, kde jsem byla před chvílí hostem. S tím bych si nedělala velké starosti, protože to se skutečně stává lidem už tak ve 20 letech. A jedná se o takzvaný TOT fenomenon, což je mám něco na jazyku. A ono se nám tam vlastně dere i něco jiného. Doktor Gibson o tom napsal celou knihu a nazval ta slova, která se tam snaží dostat místo toho slova, které my hledáme, tak nazval Ugly Sisters, použil je z té pohádky o Popelce. No a v podstatě stává se nám to hlavně proto, že my, čím jsme starší, tím vlastně my nazbíráme těch informací více. A mozku to trvá déle, než se zorientuje v tom velkém množství a než tu správnou informaci najde. A vy mi dáte za pravdu, že po nějakých 10 minutách vám to slovo, na které jste si nemohli vzpomnout, naskočí, jenomže bohužel konverzace už se posunula někam jinam a vy už ho nepotřebujete. Jo, takže s tím si vůbec nedělejte starosti. Takže nedá promiňte, se že vám do toho skáču, nedá se s tím nic dělat. Ale je to důkaz toho, že jste velice inteligentní a máte velkou slovní zásobu. Kežby. Někdo přirovnává mozek k počítači, který, když je nový, tak funguje velmi rychle, ta operační paměť je tam nějaká, ale postupem doby přesně, protože tam je uloženo víc dat, tak se i zpomaluje. Je to přirovnání přesné? Úplně. Nebo kulhá? Ne, je to skvělé přirovnání, protože tohle to napadlo i vědce na německé univerzitě v Tübingenu. A ti opravdu tedy vzali počítač a začali ho krmit informacemi v té rychlosti, jak my během života ty informace dostáváme. Když bylo počítači 18, tak prostě pracoval na vysoké obrátky. A jak se ten věk jeho zvyšoval, tak zpomaloval. A když mu bylo 80 tomu počítači, tak už mu trvalo hrozně dlouho, abych se k těm potřebným informacím dostal. Takže závěr byl, že vlastně to neznamená, že my s věkem vlastně ten náš kognitivní výkon se zhoršuje, ale že je to jenom proto, že jsme prostě tak už toho, tolik už toho víme, že mozku to trvá déle, aby tu správnou informaci našel, aby se zorientoval v té velké zásobě informací. Takže to je nesmírně pozbuzující, pamatujte si to. Dobře, pokusím se. Co to je fotografická paměť? No, fotografickou paměť se říká, že má asi 4% populace. Takže to existuje. Existuje to, určitě to existuje. A dokonce v těch mladších věkových kategoriích tam to procento je i vyšší, ale také tam hrozí to nebezpečí, že do těch 15 let o ní přijdeme. Takže spíš ty výjimky si ji udržují po celý život a znamená to, že se podíváte na nějakou stránku a máte ji jakoby vyfotografovanou, vidíte ji před sebou a vlastně to jenom čtete. Takže to je velice tedy výhodné, že jo, nemusíte si nic moc učit, ale my vlastně nemůžeme na to sázet. Víte, my když s těmi lidmi pracujeme, tak my nepředpokládáme, že mají vůbec nějaké zvláštní schopnosti a máme je všechny postavené na té stejné startovací čáře. Možná se ale to používání paměti během času mění, během doby. Když si dnes chci najít nějakou informaci, tak zadám klíčová slova do internetového vyhledávače. A pak si skopíruju ten nalezený text do souboru a mám hotovo. Vlastně s minimem námahy. Nezlenivěl jsem taky trochu? No, možná jste už slyšel pojem digitální demence. Ano. Psychiatr Radkin Honzák, který přednáší v Centru celoživotního vzdělávání, které vedu na Domovině na Praze 7, tak ten měl jednu přednášku. Čím chytřejší telefon, tím hloupější mozek. Takže to je asi tak jako stručně vyjádřeno, o co jde. My totiž se příliš spoléháme. S velkou obavou beru do ruky teď můj takzvaný chytrý telefon.
No, my se spoléháme hodně na externí pomůcky a vlastně nedáváme dostatek stimulu našemu mozku. My od něj vlastně moc neočekáváme. Jenom to, aby uměl zmáčknout ten správný knoflík, že jo, a objeví se vám to číslo toho, koho chcete volat. Ještě případně se vám tam objeví celá historie vzájemných rozhovorů nebo SMSek. A to je špatně. Když probíráme na kurzu trénování paměti, když probíráme telefonní čísla, tak já potom doporučuji lidem, aby si vymazali ta čísla těch, kterým volají často, a aby si vytvořili techniku a aby se snažili ta čísla vytáčet z paměti. Ono tam je tak strašně důležité, aby jsme vlastně dokázali těm lidem, abychom jim dali ten hmatatelný důkaz do ruky, že mají ještě obrovský potenciál, že jsou schopni si zapamatovat. A jakmile jednou oni si to ověří, tak tomu věří a začínají přistupovat ke každé nové informaci s tím pozitivním očekáváním a to ovlivňuje nesmírně pozitivně zase ten výsledek. Takže i u vás pořád platí to, že nepoužíváte elektronický diář? Já žádný diář nemám, ale je pravda, že když mám takové ty akce, které nejsou pravidelné, takže a teď mě někdo třeba pozve do rozhlasu, že jo, nebo prostě někam jinam, tak já si to tedy píšu na takový papír, kde potom jednou týdně se podívám, jestli v tom týdnu nemám něco takového důležitého, což by, to by bylo velice trapné, kdybych na to zapomněla, že jo, někde. Kdyby prostě zrovna byste zapomněla přijít do rádia. No to by bylo, no tak to bych úplně znevážila celé trénování paměti, ale takže si dávám pozor, ale většinou si ty věci pamatuju. Děkujeme, že jste nezapomněla, že jste tady. Kdo vašich služeb a vaší nabídky nejvíc využívá? Nejvíc jsou to seniori, kteří už mají nějaké problémy s pamětí. A my vlastně naším takovým tím hlavním posláním je, abychom jim dokázali, že ještě mají nějaký mentální potenciál a poměrně dost velký a s pomocí těch nástrojů, které máme k dispozici, to zase není až tak obtížné. A co to je za nástroje? No, pro tu zdravou populaci používáme paměťové techniky, které jsou velice efektivní. A ti lidé zjistí, že jsou schopni si zapamatovat něco, o čem se jim ani nesnilo třeba v 15 letech. A dokonce jsou schopni to nandat svým 15-letým vnukům. No a to mi řekněte, který nástroj existuje srovnatelný, že byste mohl prostě dokázat 15-letému vnukovi, že si zapamatujete lépe než on. Prý není pro účastníky vašich kurzů potom problém zapamatovat si nákup o 150 položkách? Jo, tam je ta úspěšnost 148. Taková ta obecná, jo, to funguje úplně skvěle, ale oni ty mnemotechniky jsou tak jednoduché, tak mechanické a dokonce je to tak zábavné, že ti lidé vůbec nepociťují, že je to nějaká námaha, že museli vyvinout nějaké úsilí. Paní inženýrko, minulý víkend jsem měl koupit jenom skleničku zelí do obchodu. Přivezl jsem 6 rohlíků, 2 piva, 10 deka šunky, půl kila jablek a za zelí žádné. Jak si někdo může zapamatovat 148 položek v nákupu? Víte, v čem to bylo? Vy jste pravděpodobně, protože to bylo tak jednoduché, tak vy jste na to vůbec nemyslel. Vy jste řešil ve vaší mysli úplně něco jiného a okamžitě jste za to byl potrestán, že to, pro co jste jel, jste si vlastně nezapamatoval. Ano, tak ten trest spočíval jenom v tom, že jsem jel znovu. Ale jakou tou pomůckou vy zařídíte, abych v tom mozku si utemoval 150 položek? No, ten mozek není zdaleka tak ideální nástroj na myšlení, jak bychom někteří z nás předpokládali anebo naivně se domnívali, takže my dokonce jsme vybaveni velice omezenou kapacitou krátkodobé paměti. Je to něco mezi 5 a 9 informacemi při jednom věmu a prostě více nám tam nevejde. To znamená, když si chceme zapamatovat o 150 položkách nákup, tak my tomu mozku to servírujeme v porcích. A když víte, jak to naservírovat, tak on ochotně spolupracuje. Takže když vy mu dáte 30x5 položek, a vždycky je to kategorie, která se týká podobných položek, nákupu třeba mléčné výrobky, nebo uzeniny, nebo mořské ryby, a těstoviny a tak dále, tak on prakticky s každou tou kategorií nakládá tak, jako kdyby dostal jenom těch 5 informací.
informací. A vy mu to můžete servírovat opakovaně. A on vůbec nepřijde na to, že ho vlastně krmíte 30krát. Já jsem zkoušela ten seznam na nákup v mých kurzech trénování paměti do 250 položek a fungovalo to také. To je neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné, ale oni ti lidé si dokáží zapamatovat naprosto neuvěřitelné množství informací a navíc mají pocit, že vlastně to nestálo moc námahy, že to byla jenom legrace, zábava. No to je na tom trénování paměti to úplně to nejlepší. Takže potom v tom srovnání nebo v té soutěži mezi 15-letým vnukem a třeba jeho babičkou, tak oni musí mít strašně posílené sebevědomí. Přesně tak. A to je ten příběh, který já tak ráda vykládám, kdy jedna z těch babiček, která chodí do mého kurzu, dostala za domácí úkol se naučit 100 čísel od pí. Ne, že by to v běžném životě potřebovala. Spadlo 100 čísel od pí? Ano, od Rudolfova čísla? Ano, přesně tak. Ne, že by to mohla použít v běžném životě, ale bylo to takový prostě taková demonstrace toho, co všechno vlastně může zvládnout. No a ona přišla za týden a celá byla prostě natěšená, že to předvede. A povídám, prosím vás, odolala jste pokušení ohromit některého člena rodiny. A povídá, to si pište, ohromila jsem 15-letého vnuka. Já povídám, no a co vnuk? No babi, nikdy jsem si o tobě nemyslel, že seš nějaký blbec, ale teprve teď si mě přesvědčila, že seš naprosto geniální. A pak dodala, paní inženko, to bych si přece nekoupila v žádný lékárně a za žádný peníze. Je tady jeden z dotazů, tentokrát od Jiřího Hrdého. V pořadu jste uvedla, že lidský mozek se chová jako počítač, že s postupným zaplňováním paměti se jeho činnost zpomaluje. U počítače je možnost nepotřebné informace vymazat a paměť uvolnit. Existuje nějaká taková možnost u lidského mozku? Tedy, můžu já si nařídit, abych na něco zapomněl? No já myslím, že to je to, s čím se potýkáme dnes a denně, že spoustu informací ne, že bychom je úplně zapomněli, oni tam jsou někde uložené, ale oni se pro nás začínají stávat nedostupné. To znamená, že ten proces zapomínání tam funguje a my, když se chceme po čase k nějakým informacím dostat, tak my je musíme zase nějakým způsobem oprášit. Dobře, zkusím to jinak. Co když se nechci k nějaké informaci cíleně dostat? Třeba k nějakému prožitku, který pro mě nebyl příjemný. Chci ho vytěsnit z té paměti. Ale jde se to naučit? Ale pozor, pozor. My mluvíme teď o různých druzích paměti. Mm-hmm. Vy teď hovoříte o paměti epizodické, která ukládá ty prožitky z našeho osobního života. Tak tam jenom vám chci říct, že je velice nespolehlivá a také my máme tu tendenci si ty naše zážitky zkrášlovat. To znamená, že my vlastně nějakým způsobem je deformujeme. Jo? Takže to, co my si pak vybavujeme, vůbec nemusí být to, jak se ta událost stala. Ale my v rámci našeho duševního zdraví také máme tu tendenci, abychom potlačovali ty bolestivé zážitky, abychom si je nevybavovali, ale v případě, že nejsme v té duševní pohodě a jsme pod nějakým velkým stresem nebo v depresi, tak potom ony ty zážitky se nám vyplavují, ať chceme nebo ne. A proč je pro paměť stres tím nejškodlivějším jevem? No, protože při stresu se vylučuje kortizol, který vlastně je takovým ničitelem toho správného vybavování. Takže vy, když se naučíte na zkoušku a strašně moc se na ní bojíte, tak se vám stane, že máte takzvané okno. Jo, je tam tma, vy tam nic nemáte. To je to, tam stoupla ta hladina kortizolu, hormonu kortizolu, z toho stresu. A vy se k té informaci prostě nemůžete dostat. A proč je tedy nejblahodárnější směrem paměti chůze? No, chůze zhruba od roku 2003 jsme si uvědomili, že pohyb je, dalo by se říct, ta nejlepší forma prevence demence, protože tam byly udělané i nějaké výzkumy, při kterých se zjistilo, že i ti lidé, kteří byli v počátečním stádiu Alzheimerovy demence, když absolvovali nějaký tříměsíční trénink fyzických aktivit, takže potom se výrazně
zpomalilo to zhoršování kognitivních schopností oproti kontrolní skupině, která žádný takový trénink neabsolvovala. Takže od té doby my velice důrazně doporučujeme, aby každý den jsme aspoň chodili, aspoň hodinu chodit, to znamená aspoň 4 kilometry denně. To je úplně ideální, ale nebo i můžete chodit do tělocvičny. Doporučuji se také taková ta zvedací cvičení, když zvedáte nějakou váhu, tak to také zvyšuje, to také zlepšuje kognitivní schopnosti, zejména tu exekutivní, ty exekutivní funkce mozku. To je takové to rozhodování, plánování, strategie. Kdo se může stát trenérem paměti? Tak zní další dotaz, který nám přišel mailem. No, tak trenérem paměti u nás v České republice se stávají, jsou to učitelé, zejména speciální pedagogové, jsou to knihovníci, protože my spolupracujeme dlouhá léta intenzivně s tou sítí knihoven u nás vytvořenou, takže mnoho knihovníků je také trenérů paměti. Potom jsou to zdravotní sestry, psychologové, sociální pracovníci, ergoterapeuti. My děláme ten kurz jenom jednou ročně v češtině, ten je vždycky v lednu a můžou si ho zájemci najít na www.trenovanipaměti.cz, ale také máme jako dost vysoké požadavky na organizování kurzů v zahraničí, protože těch lidí, kteří školí trenéry paměti ve světě moc není, takže my pod takzvaným Jurak Memory Training Center vedeme v angličtině kurzy také v zahraničí a letos dokonce jsme dělali kurz pro United Nations Institute on Aging na Maltě, ale v minulosti třeba 5 kurzů v Singapuru nebo v Indii na univerzitě, na Mauriciu, v Albánii, v Nepálu, v Estonsku. V příštím roce vedeme kurz v Polsku pro Polskou neuropsychologickou společnost a potom pro Ruský svaz důchodců. Protože prostě trénování paměti je nový obor, který vznikl poměrně nedávno. Na světě existují jenom 4 společnosti pro trénování paměti nebo společnosti trenérů paměti a my jsme jedna z těch 4. Ty ostatní existují ještě v Rakousku, v Německu a ve Švýcarsku. Tady, paní inženýrko, jedna posluchačka s vámi polemizuje, protože píše, že propagujete celoživotní vzdělávání, ale tím vlastně lidé dostanou do mozku ještě více a více informací a tudíž si přestanou vybavovat to, co budou potřebovat. No, abych pravdu řekla, tak ten smysl toho celoživotního vzdělávání není jenom v tom, že jim rozšiřujeme obzor, že se dozvědí něco nového. Já vzhledem k tomu, že jsem iniciovala vznik Univerzity třetího věku v Praze a už je to víc než 30 let, tak jsem došla k závěru, že úplně nejdůležitější benefit z toho celoživotního vzdělávání je, když vytáhneme lidi z izolace svého vlastního bytu. Protože pro ně je to forma velice potřebného společenského kontaktu. Jo, takže to, to, co se dozvědí, je vlastně takový ten vedlejší efekt. A třeba k tomu slouží zrovna to Centrum celoživotního vzdělávání. Kam se dá normálně přihlásit, jo, absolvovat my budeme kurz? Budeme mít zápisy do letního semestru zase od prosince. Informace lze najít na www.aktivnistáří.eu, koncovka je EU, ne CZ, to si pamatujte, a tam si můžete najít 12 opravdu atraktivních oborů, ale důležitější bude ještě to, že přijdete mezi stejně motivované vrstevníky, kteří mají ten potenciál a chuť něco dělat pro své kolegy, tak ti tam vyučí zdarma kurzy pro své kolegy. Takže my máme ještě 30 dalších doprovodných aktivit, kde vlastně studenti, které mohou zdarma prostě absolvovat ještě k té základní nabídce těch 12 kurzů. Takže my vlastně můžeme říct, že i v rámci projektu Českého rozhlasu Ježíškova vnoučata, jimž pomáháme seniorům splnit si přání, dát na vědomí, že kdo chce, tak může někomu pořídit ten kurz u vás jako dárek. Třeba. Přesně tak. A může také přihlásit do kurzu trénování paměti pro veřejnost. A takže kombinace tady toho bude ideální. Děkuji vám za rozhovor. Mějte se hezky. Nashledanou. Děkuji za pozvání. Nashledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.